lidi. Já se jmenuji Amálie a je mi 30 let a chodím do práce. Ahoj, mi 45 let a chodím rád do mý oblíbené práce, kam se vychodil než do baru. Ne, že bych se to chtěl pít, ale rád to uklízím. Voní to tam pivem. Ne, že bych jako by ho měl rád jako pít, ale je to jedno. Já prostě mám rád, takže... výborné to vždycky měl. Jo, a kdyby něco o moje práce, no to asi jedno prostě. Tak bych to řekl, máme trojčata, mám to. No, to je jedno, tak. Nebo se budu povídat, tak a to přebývám trojčatu. Ahojte, já se jmenuji Aneska a je mi asi tak 3,5 a mám další 2 ségry. Ahojte lidičky, já se jmenuji Adélka a je mi tak 5 let a chodím do školky, která je úplně na nubácké. Ahoj, ty lidičky, já se jmenuji Eliška a je mi asi tak 2 roky a nejradši dělám, že odpočívám, že jsem na telce, tam si pouštím pohádky a ještě chodím do školky a mám 2 sestry. Teďka, jak se nám daří druhá rodina? Ahoj lidi, já jsem Bob a já mi je 42 let. Zjíte se asi možná Slovák, prečo nevím. Možná jo. Ale naučil jsem se mluvit česky. Takže, já jsem tady pro tohle, že udělám rád práci úžasně jako ve filmech. Rád jsem prostě komedián, to je jedno. Předávám svojí manželce. Jupi! Jo a kdyby něco, rád se hrabám v trenkách. Ahoj, jsem Klárinka a jsem 42 let. Pracuji jako v mekáči za servírku. Neuspíš za obsluhu, za jedno. Za uklízečku, to je všechno možný. Ale já nejsem Slovák, jako můj muž, možná. A jakoby, ať se mi to daří, nechci tam zase, doufám, že se tam u nich budu bavit. A u nás taky, doufám. No, tak já už jdu zpátky. Můžu? Ano. Jupi! Ahoj, té lidičky, mé jméno je Hot a mám blbou mámu, protože pořád mi nemůže dát žádný žobuxy a nedá mi ani žobux, ani jeden a nechce mě ani pustit na YouTube. Je to možný s tou mámou? A jo, a je mi 20... Chodím do školy a pořád dělám šikanátora. Ahoj, já jsem Robin a je mi celých 12 let. Rád jsem ve škole a mám rád svého bráchu. A k tomu mi máma dovolí koupit jobuxy. Ano, jobuxy. Bráchovi to nechce, protože zlobí. Já jsem měl malý pindák a je, ano, měl jsem pindáček, než jako urazově, ale jako ve srandy. Fakt, že jsem měl pindák, je to se mojí maminky. Zeptejte se mojí mami. No, a rád se je hot. Promiňte tady, malý dítě je trošku homosexuální, ale to je jedno. Je mi 5 let a já rád chodím do školky. Do školky říkám. A rád se pokakávám ve školce, hlavně na ostatní, protože pak mají nutu po celý zadku. Jako třeba já. Mami, já mám nutelné zadko! A nech mi něco, mám žobuxí. Ano, žobuxí. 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 Ano, nejsem jako Aleš Bajer. Ale hodně dítě, který se hraje na Aleš Bajera. Ty jsi moje! Jo, a tak se těším na novou moji jakoby sestru. Možná bude sestra, možná taky ne. Já doufám, že jo. To doufám. Doufáte taky? Že jo. Jo, a rávále sudy. Koukejte. Jo.
To bylo až moc kutrňacký. A já prostě dlouhá troulo, protože mám rád hodně věcí. Hlavně toto velký přepínátko. Moje velké přepínátka. Načumím na... Tady náš kino. Ano, je to kino. Takže, že asi půjdeme... Teďka půjde k rodičům, bude vyměna manžela. Tak jak se vede paní Úžasňákové a paní Úžasňáková, nebo spíš, jak mám říct, krásný den. Výměna manželek. Kdy už jsou v jízdě, už vyráží přímo na naší cestu do Vídně, nebo jak to mám říct. Nemyslíte, že to bude krutá cesta? Opravdu? Opravdu myslíte? Ne. Jsme tady vystupovat. Poschle. Ježíš, takový blázer. To je tak věc, to si musel zvolit. Tindlen. Ty brachu, co na mě sedíš? Ještě ne. Tak to jsme zase pokazali. Ten den. Já už jdu. Já už jsem vás zbalila do tak ahoj děti. Ahoj manžela. Konečně. Děkuju. Ještě, že se tady Číňani. Teda ne. Naschledanou. Jupí. Baráku. Tady je to ale nějak malý. Mám na trenky. Dobrý den, vy jste nová manželka, ne? Ano. Ne. Ach jo. Kde spím? Mama! Co to je? Jo, kdyby něco dávajte se na něho, pozor. Víte proč? Proč? To, že... Já se dokouknu, kde spím. Tam nespíte. To je takový hnusný. Co vidím, taky. My máme doma hezčí barák než vy a máme ho větší. To máte. Tam nespíte. Jo, tu je nový barák. Jo. Hele, skrytá kamera. Ahoj, strejda. Tak, jo, hele, drž skrytá kamera. Čau, druhý strejdo. Takže to je jedno. Jupi, já minul druhé baráky. Vypadá ta rodinka. Nebe se nám nepodív. Ahoj, první malá pindě. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Halo? Já se jmenuji Aněška. Jsou mi tak 3,5. Chodím do školky. A jmenuji se Pinga. A hláda s Pingam. A koukám si na pohádky. Na pohádky. Na pohádky se koukám moc ráda a mám ráda i spinkání. A hlavně gumy, medí a čokoládu. Čokoládu. A žoblox a žobuxy by jsem chtěla moc, ale máma mi nikdy nekoupila žobuxy. Tak je koupím. Moje máma nekupuje žobuxy, protože říká, že jsou k hovínku. K prdíku a k hovínku. A navíc ty žobuxy jsou krásné, můžeš si udělat krásný skin. Mě to mamče nedovolí nikdy. Ale ti nejsi moje pravá máma. A navíc ještě k tomu
Moje máma mi vždycky dává takový hnusný oblečení. Koukejte se, jak vypadá boty a tuto. A navíc holky. Moje hezčí oblečení než já. Ahojte lidičky, já se jmenuji Adélka. Mami. No? Já jsem Adélka. A nejradši mě má máma za svých holčiček, protože nešišlám a říkám Robuxy a říkám Roblox. A navíc ta školka je nubácká. A mám radši mamču než tátu. Proč vůbec? Protože táta mi nedovolí Robuxy a mamča jo. A táta mě nemá rád až tak a mamča jo. A mamka mi koupila náhrdelníky a táta ne. Pěkná kamera. Ahojte, já se jmenuji Eliška. A jsou mi asi 4. Už nevím, ale mám štábanec na očičku. A moje šegl. A mám 2 šegly. A moje šegla mi ukradla boty a tričko a kalhoty. Máš nějaké otázky, teda? Já mám nějaké otázky. Chodí to? Je to zelený? A kouká na potravinu? Ty? Ne. A má to 4 nohy. Ne, ani. Jen má 4 nohy, jen má 8. Je to dinosaur. Cože? Třeba čas se samozřejmě nevejdu, takže se musí být takhle celou dobu. Já jsem kapitán Amerika, nebo spíš kapitán, což já jsem jakoby školník ve škole, jak se dobře znáte. No. Je mi 42 let, to všichni znáte. No, prostě, abych to řekl, no, nevím, prostě jdeme na to. Rád se s těma hraju, s těma dětmama, s mravlavýma. Co? Tak já jdu. Já teďka schovám někde maminku a zkuste jí schválně najít. Tak hledejte maminku do 5 sekund. 1, 2... 3, ano, našli jste tady kuchňáčka a maminku. Ahoj, jdeme dneska vařit. Vařit. Maminku, s tebou. Kyně. Já jdu vařit. Takže si všichni musíme připravit tohle. A teďka to celé rozlomit. Že v tom je štěstíčka. Maminku. Ači, co máme to za štěstíčka? Dej odběr. Ano, co se s tím byste měl dát? Odej odběr, aby jsme aspoň měli těch 700 odběratelů. Tady máš hubabubu, sladký lízátko a žvíkačku. Žvíkačku? To si vybereš. Já myslela do toho dortu. Aha, tak tu hubahuba. A nebo tady tohle hobeše. To je žvíkačka. Aha. Tak všechny 3 věci. A víš ty, co? Mě už to nebaví. Já už jdu spát. Nabrál! Tak, budeme vařit, jak se vaří správný dort. Ale moc dobrý. Takže, nejdřív si tam dáme hubabubu. Potom si tam dáme lízátkové maškáčky. Potom si vezmeme těstíčko. Ano, dejte like a odběr. A měli byste napsat do komentáře, jak je toto video skvělý. A nebo, kdo ho má nejradši. Pokud teda nebych zapnul si komentáře, mě to nejde furt zapnout, tak aspoň dejte aspoň ten like. Nepomůže.
teďka dáme tam takový věci, takovou malinkou věcičku, šup, a potom na tu věcičku dáme jedno těsto, dáme okolo, dáme těstíčko. A potom to rozmáčkáme ručičkami i to hovínko. A potom to bude moc dobrý. Stejně to dá mámě. A máme tady rovnou dá šlehačku, která něco má. Mami, je tam napsáno, dejte zvoneček a komentář. To byste měli udělat přesně. Tak. A my merch nemáme, takže na nás nikdo nebude čumět. Ale můžete se na nás koukat, ale neříká se čumět. Nebo jste šlehačka. Dáme šlehačku na vrch. A teďka to všechno promícháme ručičkama a můžete to ochutnat, jestli je to dobrý. Tady všechno. Tady si dáme ty zbytky. Si dáme sem. Vypadnu! Prachy. Tak, takhle to promícháme. To nejsou ruce, já vím, že to nejsou ruce, ale čím bychom to míchali než nohama, když to je tak uspokojivé. Že, Jorčko? Nebo to udělejte hlapičkou. A teďka vám ukážu, jak se to má správně míchat. Tak, kde je moje míchací žíčka? Ano, tuto je moje míchací žíčka. Ano, je to vidlička, ale pro mě je to jako žíčka. Takže, budeme do toho takhle šťouchat. Vám, že se to... A mně se to tam zaseklo, tak musíme dát další vidle. A mně se tam taky zasekly. Tak, poslední mám tady. Vypadni. Tady. To je cenzura. A to taky se zasekl. Cenzura. Jdem. Ach jo. Musíme to nějak promíchat. Tak zatáhneme za všechny. Šup. A je to zamíchané. Teďka jenom vyndáte těsto. A uděláte bábobičku. Bábobičko, neplakej, pokakám tě hned teď, ne. Pokakám tě, když budeš plakat jako hovínko, nebo jako mínínko. Neplakej, neplakej, na bábu si nesekej. Ne. Tak. Teďka. Máme bábovku. Hele, tam je Huba Buba. Na bábu si nesekej. Tak. Teďka uděláme It's a prank. Na koho záleží? Hanku. Na mamku? Bude zajímavý. To se, že... Tady nebudu bydlet vůbec. Nahoru ani mě manželek nebude. Faj. Kašu na to. Au. Oj, takhle. Taky kouš nikdy nechci. Faj.
Je. Konečně nám manželka přišla. S mýma trenkama, doufám. Je, jo. Nebudu tady. Vůbec. Okamžitě do svého domu. Je. Aj. Už to nikdo nechce vidět. Aj. Proč, co to je za holku? Proč, já jsem taky Slovenčanka. Nech mě bejt. Proč, jdi pryč. Jako, co chceš zase? No jo, po mě to dítě tady furt házelo, jak dítě z toho nefoj. No po mě taky. Moje děti byly stupy. Jo. Jak stupí? Nebyli. Ty co mě se mu nehráli. Dobře. Víš ty, co já tady končím? Prostě nechci tady být. Končím s tebou, Bobe, rocházím se s tebou.